během včerejšího odpoledne na sociální sítě Městské policie Plzeň dorazila zpráva od oznamovatelky. Jednalo se o slovenskou turistku, která zaslala na Facebook fotografie s popisem místa, že v řece vidí něco, co se podobá kosterním ostatkům, konkrétně lidské lebce. Hlídka městských strážníků byla vyslána na místo, nález prověřila. Operační strážníci za použití portálu bezpečí přesně lokalizovali místo nálezu a hlídka následně potvrdila podezření, že se může jednat o lidskou lebku. Na místo byla přivolána státní policie a celá událost byla předána. Od včerejších odpoledních hodin prověřujeme nález lidských ostatků, které byly nalezeny v řece Radbůze poblíž Denisovo nábřeží v Plzni. Šetříme veškeré okolnosti této události a případem se zabývají plzeňští kriminalisté.